Tož víte, že v moderní filozofii je problém osoby. Jak vzniká osoba? A osoba vzniká stykem. Když má někdo styk s těma ministrama, tak říkají, to je osobnost. A když má někdo styk s Bohem, no tak je to člověk boží. A potom modlitba je nutná k vytvoření osobnosti. A zapomenutí na Boha, tomu říkali hřích. Svatý Bazil definuje hřích prostě zapomenutí na Boha. Neexistuje, ztrácí se tedy styk s ním. Teď otázka hříchu. Samozřejmě ta je dost těžká. Odkud se bere na světě zlo? Tak bychom to mohli trošku rozdělit. První schéma je, by se nazvalo, kosmický dualismus. To znamená, ve světě jsou dvě síly, které spolu stále bojují. Bohové dobří a bohové zlí. A věčně je boj. To bylo hlavně v těch východních iránských náboženstvích. Vždycky se to tak mezi sebou v tom světě, ty síly potírají dobro a zlo. A víte, že z těch nejstarších dob pocházejí pohádky, ne? A proto v pohádkách jsou vždycky dobrá princezna a zlá ježibaba. Dobrý princ a dobrá a zlý čaroděj, že? A nikdy se z té dobré princezny nestane ježibaba. Poněvadž to jsou úplně oddělené věci. Tu ježibabu pak zaklejí a nás kamení a ta princezna dostane všecko, ale nikdy se to nemísí. To jsou dvě věci. Kdo si říká, ten, kdo to psal, se nikdy neoženil. Ten neví, co to je, jak se stane z princezny ježibaba. No ale to jsou pohádky, že? A pohádky končí vždycky tím, že se vzali. A proč mají děti tak rádi pohádky? Pač tam je tedy velice krásná věc. Tam je pěkně rozlišeno, co je dobré a co je zlé. To se nemísí. Tohle je dobré a tohle je zlé. Tenhle je dobrý, tenhle ten je zlý. A kromě toho je tam velikánský optimismus, že ti dobří vždycky zvítězí. Tedy to je takové první, bychom řekli trošku primitivní nebo nejstarší řešení dobra a zla, které známe. Říkají, že prý zbytky z toho jsou v Biblii, že ďábel, to by bylo ještě všecko tedy z toho starého dualismu. No víme dobře, že otázka ďábla je daleko složitější, než tedy by to takhle chtěl někdo zjednodušit. Ale tedy to je to staré dobro a zlo, dobří a zlí. A také děti rozlišují vždycky. To je můj kamarád a to je, s tím nemám nic společného, že? Vždycky to tak rozdělí. Tak to je první stádium. A druhé stádium by se mohlo nazvat dualismus antropologický. Soloviev říká, že to bylo vzniklo v Indii, že to je země probuzení. A čteme to v knihe dokonce v životopisu Budhově tak. Tam se udělala veliký pokrok. A jak? Že ta princezna a ježibaba nejsou ve světě, ale jsou v člověku samém. Že člověk sám je rozdělený a je v něm dobro a je v něm zlo. A ty dvě síly svou pořád zápasí. Jednou vyhraje to dobro, jednou vyhraje to zlo. Teď celá otázka je, jak to dobro nazvat a jak nazvat to zlo. Tak protože to dobro zvítězí a je věčné a to zlo je vždycky poražené, no tak tomu dali název už v Indii starý, to jedno je duch a to druhé je tělo. A v člověku je stálý boj mezi duchem a tělem. No jak se tomu má rozumět, to je jiná věc. Ale víte, že ta 7. kapitola k Římanům svatého Pavla, ta je celá to, jak duch bojuje proti tělu, jak tělo bojuje proti, jak už prosil Pána Boha, aby se to od něho vzdálilo, nic to nepomohlo. Pán Bůh mu řekl, tedy musíš to celý život snášet. Tedy v životě, v člověku samém je boj. Dobro je duch a tělo je zlo. Je jedna indická pohádka, odkud pochází zlo. Tak seděli v lese čtyři zvířata. Vlk, holoubek, jelen a zmije.
a diskutovali, odkud pochází zlo. A vlk povídá, pánové, všecko zlo je z hladu. Já, když se nažeru, tak jsem klidný, nikomu nic nedělám a je to všecko v pořádku. Ale jak mám hlad, tak začnu krást ovce, pošlou na mě psy, já začnu kousat, všecko zlo je z hladu. Přišel k tomu jelen a povídá, ne, ne, pánové, to není pravda. Já mám v lese tolik trávy, kolik chcu, ale všecko zlo je ze strachu. Já se pasu, najednou něco zašramotí, já začnu utíkat, poškrabu se, polámu kře, zase zlo, všecko zlo je ze strachu. Holoubek povídá, ne, ne, pánové, to není pravda, všecko zlo je z lásky. Pojď, když nemáš holubičku, tak vrkáš, až jsi nešťastný, aby ti přišla nějaká holubička. Když zase máš holubičku, tak vrkáš strachem, že ti uletí s někým jiným. Ne, ne, všecko zlo je z lásky. A přišla zmije a povídá, ne, ne, pánové, všecko zlo je ze steku. Já, když ležím, tak jsem klidná, ale jak mě to popadne, tak kousnu někoho do nohy, ten vezme kameně a začne mě, to všecko zlo je ze steku. A slyšel to moudrý poustevník a povídá jim, všichni se mýlíte, všecko zlo je z těla, poněvadž v těle je hlad, v těle je strach, v těle je láska, v těle je ztek, přemáhej své tělo a nebude zlo na světě. Tedy tenhle ten dualismus, ten vedl k askezi. Proto také v Indii vzniká askeze, asketicky, přemáhat tělo. No a když to přišlo do řecké filozofie, tam to dostalo ještě význam velmi konkrétní, tělo už skutečně hmotné, nejenom obrazně. No a Sokrates u Platona říká, že pravá filozofie to je studium smrti. Tedy přemoci tělo, až se odloučíme od těla, tak pak bude všecko krásné. To se vzneseme na nebe a všecko to tady necháme. Tak to je ten dualismus antropologický, že ten první je kosmický ve světě, ten druhý je antropologický, to je v člověku samém. Třetí pokrok, to by bylo antropologismus mravní, stoicí. A co ti řekli? No tělo jako takové nemůže být zlé. To není možné. Když člověk je tělesný, tak kdyby bylo zlo v těle, no tak nemůžeme vůbec žít. Tak odkud je zlo? No, zlo je z vášně. Když jednáš podle rozumu, tak je to všecko dobré. Když jednáš podle vášně, tak je to všecko zlé. A vášeň se řekne řecky, vy to všichni znáte, ale zase ze skromnosti mě to nechcete říct, ne? Vášeň se řekne řecky patos a popředí všech vášní, to je apatie, ne apatie. Člověk, s kterým nic nepohne. Ty se nesmíš prostě dát ničím sest a vždycky jednat podle rozumu. Jeden ten stoiku říká, když se vracíš z cesty, nepředstavuj se, že zatopeno v krbu, že žena tě čeká, že děti chtějí vyprávění. Představ si, že dům vyhořel, že žena utekla s někým jiným, že syn všecko propil a že dcera se ztratila. A teď přijdeš domů a vidíš, že vyhořel dům a řekneš, jenom tohleto. Tedy zkrátka ničím se nepohnout, nedat se dojmout. Když ti rozbili nádobu s olejem, řekni, tolik stojí můj svatý kryt. A je to. No. Víte, že stoické traktáty se v 17. a 18. století velice čítávali v Anglii. Toto dodnes se říká s klidem Angličana. Že Angličan řekne, well, a je to. Se mnou byl jeden, ten měl strašný strach ze zkoušek, ale jako pravý Angličan se za to velice styděl. A když měl dělat jednu z hlavních zkoušek, tak si zezul boty a šel lovit ryby. A najednou za ním přiletí, kdo si, kde seš, když máš říct, třeba, well, já jsem na to zapomněl. Ale bylo to fingování, že? Ale tedy nedat se vůbec ničím pohnout. Apatie. Budeš jednat podle rozumu, budeš dobrý, ne? Když budeš jednat podle vášně,
budeš zlý. No a teď přichází křesťanství. Tak jak se k tomu mělo postavit křesťanství? Tak zaprvé muselo odsoudit dualismus, že byli manichejci a jiní, ještě svatý Augustin bojoval proti manichejcům, tedy Pán Bůh stvořil všecko. Všecko stvořil, jak viditelné, tak neviditelné. Tak tedy proto se dostalo do kréda, věřím v jednoho Boha stvořitele, věcí viditelných i věcí neviditelných. Tedy jak tělo, tak to všecko, co Pán Bůh stvořil, je dobré. Tedy nemůže být ani ten první dualismus, ani ten druhý dualismus. A teď přišla ta otázka vášní. Jsou vášně zlé, anebo nejsou vášně zlé? No tak ten ideál apatie, ten velice se líbil mnichům. To říkali, to je dokonalý člověk, kterým tedy nic nepohne. Tak se věje v tekmatech otců, že někdo přišel a chtěl být novicem. A říkal, otče, chtěl bych být tvým učedníkem. A on byla, víš, co je tam venku? No tam byly sochy pohanské. Pač mniši bydleli někdy v těch hrobech, že běž a vynadej jim pořádně. No tak šel a vynadal sochám. A když se vrátil, tak říkal, špatně jsi udělal. Běž a odpros je. No tak šel a odprosil sochy. A když se vrátil, tak povedal, co říkali ty sochy? No co by říkali, jsou to sochy? Tak až budeš takový, tak přijď a budeš mým učedníkem. Výborně, tak tedy postavíme před seminářem v Olomouci sochy. Když někdo bude chtět dovnitř, tak jim musí napřed vynadat a pak je odprosit. Tedy vášeň, tedy to bylo něco, tedy říkal, to je něco, co tedy by nemělo být. Jenomže celý neštěstí je, že Kristus Pán se hrozně rozčilil, když vyhnal je z chrámu a plakal nad hrobem Lazara. To by neměl dělat. Pravý stoik takové věci nikdy dělat neměl. No, někteří z odsud mají dokonce krásný výklad, že říkají, že on neplakal nad tím, že Lazar umřel a že se chudák musí vrátit do toho mizerného života. No, tož nevím, nakolik je té exegeze tam hluboké. Ne. Ale jisté je, že museli věci očistit. A řekli, vášeň jako hnutí sama nemůže být špatná. Pač bez toho hnutí, kdybychom měli hlad, kdybychom se nezlobili, kdybychom netoužili, tak by člověk nebyl ničím. Se tomu naháne a říká, ty jsi taky boží dárek bez kvasnic, když se ho tedy vůbec nic nepohne. Tedy to by nebyl člověk. Tak tedy vášně, co říká, jak podle Aristotela, ty se musí ovládat, ale sami v sobě nejsou zlo. Tak teď přišla otázka, odkud je zlo? Tak nemůže být od Pána Boha. Nemůže být ze světa, nemůže být z hnutí tělesných, tak odkud je zlo? A odpověď je, no to může být jenom z tebe. Jenom ty sám jsi zodpovědný za zlo. Tedy to byla ta první zásada proti všem dualismům. Všecko, co Bůh stvořil, je dobré. Ale ty sám si uvedl zlo do světa. Ty jsi zodpovědný. Origenes říká, nedávej vinu Venuši, nedávej vinu tělu, nedávej vinu tu, ale dávej vinu sám sobě. Víte, to zajímavé? To je časopis americký Life, není zrovna tedy náboženský, no, tedy, ale jedno číslo věnovalo náboženstvím světa. No představte si, jak je to hluboké, když jedno číslo je věnováno všem náboženstvím světa z obrázky. Ne? No tak, ale byla tam taky jedna stránka buddhismus a jiné věci. A tak tam byly taky fotky, jak se koupají v Gangu očišťování. A byla tam modlitba. A ta byla tam mě zaujala, ta byla velice zajímavá. Pane Bože, zachraň mou duši. Ona je nevinná. Ďábel ji přemlouval. Tělo ji svedlo. Svět na ní působil. Zachraň ji, protože ona je nevinná.
Víte, křesťanství říká úplně opačně. Nedávej vinu světu, nedávej vinu ďáblu, nedávej vinu tělu, ale dávej vinu sobě. Ta duše není nevinná. Tedy to křesťanství to úplně obrátilo na ruby všecko. Zlo je tedy ze svobodné vůle, že člověk přivolí k zlu. No ale tím není všecko vyřešeno. Tak člověk přikývne zlu, ale kde se to zlo vzalo? Jo, víme, že Písmo svaté to má hodně alegoricky, že v ráji a vlezl ten ráj, ten byl a vlezl ten had tam. No tož jak to má vypadat, jak tam vlezl ten had? Tedy udělali zásadně rozlišení, že všecko, co je v člověkovi, je dobré, i ze srdce, protože srdce člověka stvořil Bůh, ale zvenčí, co to znamená, no musíme říct, to nevíme, ale odkud si zvenčí, přichází zlo ve formě hada. No a teď jak se ten had jmenuje v denním životě? No ten had se jmenuje špatná myšlenka, řecky logismos. A všichni otcové říkají, první počátek zla je špatná myšlenka. No tak to je ten had, který přijde. A tak mě chodím po chodbě a vidím za dveřmi Pátra Ekonoma flašku s koňákem. A já zpytuju svědomí. A teď, když vidím ten koňak, tak mně přijde myšlenka, co kdybych si dal šluka. Ne. Přišla myšlenka. Ne. Nebo seminarista se nábožně modlí, podívá se z okna a je tam krásná blondýna. Co kdybych nechal toho breviáře a podíval se ještě za blondýnou. Tak co teď? Tak teď se někdo jde zpovídat. A řekne, zpovídá se zpovědníkovi, otče, měl jsem spoustu špatných myšlenek. A otec řekne, souhlasil s tím, já, kdybych já věděl. Víte, tady je potíž, ne? Tady je potíž. Poněvadž my víme, když to na mě jde, tak to pořád nejsem já. To je pořád něco zvenku. Hřích začíná souhlasem. Ale je to tak snadné říct, kdy jsem vlastně souhlasil. Tady je veliká potíž. A kdo s tím měl velké potíže, to byli především poustevníci. A proč? Poněvadž v poušti, tam na člověka lezou všechny myšlenky, že to je to pokušení svatého Antonína, jak všechny ti ďábli, co tam vešel do pouště. Myslel, že tam bude klid a ve skutečnosti tam našel spoustu ďáblů. Všecko vleze člověkovi do hlavy, když je sám. Všecky možné nápady. A proto do pouště nesměl nikdo chodit až po 10 letech řeholního života, až se naučí bojovat proti zlým myšlenkám. Protože říkají, v komunitním životě tam se bojuje proti spolubratřím, ale to je poměrně snadné. Ale v samotě se bojuje proti ďáblům. A tam to je nesnadné, protože tam je člověk zavalený všemi těmi myšlenkami. Jednou jsem byl v poustevně Kamandoli, to je na horách v Itálii, krásná poustevna, a tak mi tam nechali a vedle přišel nějaký farář z Říma. A vždycky vyběhl ven a povedal, tady je božský klid. No když je tady takový božský klid, jsem si povedal, můžeš být trochu sticha, ne? No ale pořád byl božský klid. Druhý den nic neříkal a byl skutečně sticha. A třetí den už měl zbalený kufr a povedal, tady by se člověk zbláznil. No tak vy taky, když jste přišli do semináře, tak jste řekli ten božský klid, že... Tak teď celá otázka je, když člověk je sám hlavně, tak ho zavalí ty myšlenky. Tak teď jak to rozlišovat? A víme, že to je celý dlouhý proces. A ti hezichasté, to byli ti mniši, kteří samotáři, kteří usilovali o modlitbu v samotě, ti vypracovali takových 5 stádií. To první stádium, to se jmenuje sugestce.
To se jmenuje sugestce, prostě nápad. Tak vidím na stole, že tam leží tisícovka, kdo ji tam nechal, pánbu nebeský ví. Leží tam, ne? Tak mě napadne, co kdybych udělal polkruh a stačil do kapce, nenápadně. Čistě jenom nápad, ne? Čistě jenom nápad. Nebo chodím po té chodbě a zpytuju svědomí a vidím tu flašku s tím koňakem. Co kdybych si dal šluka, ne? Tak to je ta sugestce. A teď co se stane? Přivolím? Ne, to se nestane. Druhé stádium se jmenuje rozhovor. To znamená, ten had, když řekl Evě, proč pak nejíte, tak ona s tím hadem začala vykládat, protože nemáme a on zase říká, že to a tak dále. Tak já začnu s tou myšlenkou rozprávět. A řeknu, no kdybych se napil, bylo by to dobrý. Z druhé strany, no kdyby se otevřeli dveře, ekonom vyleze ven a vynadá mě, ne? No a zase, když na to přijde, ono je mě dneska zrovna tak špatně od žaludka, to bude boží prozřetelnost, že ta flaška tady stojí. Že? No jo, ale zase, no by to bylo poznat, no tak to můžu dolit vodou, ne? Zkrátka člověk se s tou myšlenkou baví, ne člověk. Jak dlouho? Někdy hrozně dlouho. Představte si, že se někdo s někým pohádal. Dva seminaristi se nikdy nehádají, ale stalo se úplně výjimečně, že se v Olomouci dva pohádali. No a teď ten řekne, jdeš, jde, tak já mu to ráno pořádně vyčiním. Ale ne, já jsem křesťan, já mu to odpustím, já se za něho pomodlím. A když mu to budu odpouštět, on bude ještě horší. Ne, já jsem povinen mu to jednou říct. No ale když on zase bude nasekat a pak se budeme zhádat, ne, ale já to, a celé zpytování svědomí a celé meditace o tom jde a všecko. A když ho ráno potkám u snídaní, tak mu řeknu dobré ráno, jak pak se s vyspalem. Tedy člověk rozmlouvá s tou myšlenkou a k ničemu se nerozhodne. Pořád mám, nemám, tam ty sto, no ty peníze, no nejsou moje, no ale zase někdo jiný vezme, když to vezmu já, přijde to do katolických ruk, aspoň, že, tedy zkrátka, člověk rozmlouvá, stále rozmlouvá a nic se neděje, to je to, co dělala ta Eva. No já, ale teď najednou si člověk uvědomí, že je to hloupost, že by toho všeho měl nechat. Co to je pořád se zabývat to takovými věci. Tak řeknu, běž pryč, myšlenko. Jenomže psychologicky to není tak snadné. Víte, když se motor rozehřá, tak ho nemůžete tak najednou zabrzdit. A tak taky, když se tedy ta myšlenka už člověkovi usoudila, tak ona nejde tak hned pryč. Běž pryč, běž pryč, běž pryč. Myšlenka nejde pryč, ne? Tak to třetí stádium se jmenuje boj. To musí tedy pořád a pořád odrážet. Jsem jednou chlapcovi povedal, máš v hlavě moc děvčat. A on povedal, to řekněte ten děvčatům, aby mě tam nelezli, já bych byl spokojený. Tedy, běž pryč, pokušení, běž pryč. No ale ono pořád a pořád tedy, to řád tam leze. Ne, při zpytování a při tom a při jídle a při všem, tedy stále to tam jde. No a teď se stane, že člověk, který je pevný a boj vyhraje a je konec. Řekne, tak jsem to konečně přemohl. A někdy se stane, že se unaví a řekne, ale už toho mám dost. Otevřu tu flašku a napiju se. A tomu se říká souhlas. To je čtvrté stádium, souhlas. Tak jsem se rozhodl, že se napiju. Otevřu flašku a otevřou se dveře, vyjde ekonom a vynadá mě. Jsem zhřešil a ani jsem z toho neměl slzu. No tak, smůla, že? No tak. Tak to je to čtvrté, souhlas. A když člověk často souhlasí, no tak z toho vznikne zvyk a tomu se říká vášeň, páté stádium. A to už je snadné, to už se všecko zjednoduší. Jak vidí flašku, už pije. Všecka ta stádia se najednou slila do jednoho. Tak když to zopakujeme, tak to první je sugestce, to druhé je rozhovor, to třetí je souhlas, boj, čtvrtý je souhlas, a pátá je vášeň. Kdy začíná hřích? Kdy je hřích v pravém slova smyslu?
až to čtvrté, ten souhlas. A víte, že to je moc a moc nutné, aby člověk nebyl skrupulantem. Protože jinak by se pořád a pořád zpovídal, že měl špatné myšlenky. A pořád by se zpovídal, že mu napadaly všelijaké věci zrovna při svatém přijímání a že pořád byl steklý a tak dále. To je naprosto nutné. A víte, že dneska většina chlapců se přestává zpovídat právě proto, že neumějí rozlišit tyhle ty věci. A to byl taky krize Martina Lutera. Zrušil zpověď. A říkal, po zpovědi jsem ještě horší než předtím. Nebyl schopen rozeznat, co je souhlas a co na člověka jde. Tak proto je to moc a moc nutné, aby tedy člověk věděl, kdy jsem se rozhodl. Musím se zastavit a říct, tak co vlastně chci? No já chci vlastně spat. No tak to jsem já. A co vlastně tedy? No tak to. Teď to je moc nutné. Poněvadž bez toho by se člověk nemohl zpovídat. Protože nemohl být, zrovna tak jsem se tak těšil, že při tom kněžském svěcení, že to budu úplně hořet zbožnosti a zrovna mě tam nastekali a tak dále. No tak co? Jeden seminarista stěžoval Pátru Špiritualu, jak to vždycky zrovna, že při těch nejlepších chvilcích mu takovéhle věci vlezou do hlavy a ten mu dal pěkné naučení. Nedělej si z toho nic, časem toho bude víc. Se stářím na člověka lezou ještě horší nápady, že? Tedy to musí být naprosto jasné, že tedy hřích začíná až tam. Ale teď přichází otázka, to předcházející, je to příjemné? No rozhodně to není příjemné. Je to hrozně nemilé, když člověkovi hlavou pořád straší všelijaké ty nápady. A pak je to velikánská ztráta času a energie. Já nelituju toho, že jsem šel na špacír, nelituju toho, ale musím litovat toho, že jsem tedy ztratil zbytečnými věcmi. No tak, abych se vyznal ze svých hříchů, starší kazatelé to mohou dělat, ti nepohorší. Jednou právě tenkrát vyšel dekret o reformě kurie římské, tak jsem to četl a pak jsem šel na špacír. A bylo krásné májové odpoledne, všecko kvetlo. A já jsem měl v hlavě tu kurii a říkal jsem, to by to měli udělat jinak, bylo by daleko lepší. A květy květly a já šel a furt přemýšlel, jak by to. Samozřejmě kurie mě nezaplatila za ty moje báječné nápady a já jsem ztratil vycházku. Kolik zbytečných věcí člověkovi táhne hlavou. Tak teď jde otázka, jak bych se tomuhle vyhnul. No tak stojí, co říkali, to se nesmíš dívat. Pak jak už se jednou podíváš, tak pak už to všecko jde. Víte, že stoické inspirace jsou některé ty sapienciální knihy, tak tam je, kdo se podíval na ženu, už zhřešil. Mě říká, když se spodíval, tak z toho hned vznikne žádost, z žádosti vznikne to a pak už to letí. Tedy jediná věc je se nedívat. Pomůže to? No, nižší udělali zkušenost, že to vůbec nepomůže. Že v samotě ještě víc na něho jdou jiné nápady a jiné věci. Tedy to vůbec nepomůže. Tedy, že by člověk se mohl varovat té sugestce, to neexistuje. Když svatý jedno si stěžoval nějaký učedník svatému Antoninovi Poustevníkovi, že má spoustu špatných myšlenek. A on ho vyvedl na střechu a povídá, chyť mě rukou vítr. Jste se zbláznil? Co pak se dá chytit vítr? No, když nechytíš vítr, který je hmotný, jak pak můžeš chytit myšlenky, které jsou nehmotné? Tedy sugestce, té se nikdo nevyhne. Říkali, neexistuje místo tak svaté a neexistuje okamžik tak svatý, aby člověka něco hloupého nemohlo napadnout. Tedy s tím se musíme všichni smířit. Ale teď celá otázka je, musíme se s tím dát do řeči? Tady ten dlouhý dialog. Mám, nemám, to je ztráta času a energie. Tak co by se dalo dělat, abychom se tomuhle vyhnuli? Není to hřích, ale je to ztráta času, je to ztráta energie. Tak teď vám dám otázku těžkou. Měl Kristus Pán někdy špatné myšlenky? Napadlo ho, aby dal svatému Petru po hlavě, když něco nepěkného řekl?
měl špatné myšlenky nebo neměl. No jo, to nám to těžko říct, ale víme, že měl pokušení, že ďábel mu řekl, ať se z těchto těch kamení stane chleba. Když je člověk hladný, no tak přijde myšlenka, no tak udělej zázrak, ať se najíš. Když se dělat mesiáše, spustce zvěře, budou tě všichni hned přivítat jako mesiáše. Který měl pokušení ďáblovo. A co udělal? Pouštěl se s ním do řeči? Ne. Okamžitě mu odpověděl, že odpověděl textem písma svatého. Ne s samým chlebem živ je člověk. A řecky se to jmenuje antiresis, tedy odmlouvání doslova. Zlé myšlence se musí odpovědět. Protože běž pryč, to nejde. To se musí nasadit něco jiného místo toho. Tak tedy, když mě napadne, že mám jíst, ne s samým chlebem živ je člověk. No a pojď nápadů je mnoho, no tak se učili z paměti texty písma svatého, které jsou vhodné pro různé myšlenky, že? Když mě napadnou, tak chodím a modlím se breviář. Pane, jak veliká je tvá sláva, jak veliký jsi, co pak dělá ten papež, proč pak mě nemenuje kardinálem? No, ty běž a následuj mě. Nás modlíme se dál. Ne, a tak dál. Tedy naučili se z paměti texty, aby hned odpověděli na nějakou tu myšlenku, tedy která člověkovi přijde. A tomu se říkalo právě antireptikos, odmlouvání. To se učili z paměti. Jenomže je to trošku složitý. Než si vzpomenu, co mám říct, tak zatím mně přijde něco jiného, hloupějšího a tak dále. A tak řekli, nenašla by se nějaká formule, která je proti všem ďáblům? No, ale to je známá, že jméno Ježíš, ne? Tak to byl ten začátek té modlitby Ježíšovi, kterou jsme potom u toho ruského poutníka. To byla formule na zahánění všech ďáblů. Tak sedím v lavici a přede mnou je děvče a má dlouhé copánky. A ve mně jako moje sestra mývala. A ve mně se probudí starý atavismus, abych ji zatáhal za copy. No tak řeknu, Hospodí, řekli jste, pomiluj mě Krišnu a jedeme dál. Mám jít do školy a napadneme, že bych se hodil marodem. Hospodí, řekli jste, pomiluj mě Krišnu. Tedy při každé věci, která člověka tak řekli, vždycky nějakou tuhle tu odpověď. Aby toho ďábla umlčel. Říkají, to je věčná škoda, tedy ztrácet čas zbytečně takovými hloupostmi. No tak říkali, a dokud to člověk neumí, tak nesmí do samoty, protože tam by to na něho všecko šlo, že? No a teď celá otázka je, tedy tak, teď dobře, tak to je krásná věc. Tak jsem se to naučil, tak když mě něco znepokojuje, tak hned řeknu Hospodí Jisuse Kriste a už je pokoj. Tak spím a ráno hrčí budík a napadne mě, že bych měl vstát. Hospodí Jisuse Kriste, pomluví a grešnavo a zůstanu v posteli. No tak teď přišlo druhé stádium, že musí člověk rozlišovat a přišlo rozlišování duchů. Ne? To rozlišování duchů, která myšlenka je dobrá a která myšlenka je zlá. A říkali před brany srdce, si postav anděla s plameným mečem, která každému se zeptá, každé myšlenky si našli, anebo si z těch cizích. A když je to cizí, tak ji usekneš hned hlavu, ne, tomu hadovi, aby tam nešel. A vykládali tak symbolicky, zabijte ty děti Babyloňanů, dokud jsou malé. Je to málo ekumenické dneska, že? Ale ty děti Babylonu a ty nepřátelské, Palestína, to je obraz srdce, a všichni ti nepřátelé, to jsou ty národy, hned ze začátku mu usekni. Ale k tomu je potřeba rozeznat, která myšlenka je dobrá a která myšlenka je zlá. No tak dobře, tak řekneme tedy, zabít někoho, no to vím, to je všecko krásné. No ale často přijdou všelijaké nápady a člověk neví, je to dobré, není to zlé, je to dobré, není to zlé. No tak tedy přišlo druhé a řekli,
musíš každou myšlenku zjevit duchovnímu otci, pač on zná, co je dobré a co je zlé. Já jsem to četl v Rodriguezovi a ta jsem se zeptal potom Vátra magistra, jestli mu mám zjevit každou myšlenku. On se chudák polekal, pojď se právě horil. A říkal, no ne, víš, oni ti otcové přiháněli. Ne. Poněč, to je na, na do večera, ne? To ne, to je jenom, ale to je nedorozumění, ne? To je špatný překlad. Protože myšlenka, ten logismus, to neznamená tedy, co myslím. Ale to znamená, že mě něco trápí a nevím, jestli je to dobrý nebo zlý. A to je tedy myšlenka v tomhletom smyslu. No tak Páter generál napsal, že potřebuje nějaké profesory pro Japonsko. Kdyby se někdo chtěl, tak ať se přihlásí. No tak já v návalu meditace dostanu, co kdybych se přihlásil. Bylo by to dobré, anebo ne? No tak se zeptám duchovního otce a temu řekne, seď dědečku na fleku, tady ještě můžeš něco udělat a tam bys byl lidem na obtíž. Tedy se předpokládá, že ten duchovní otec mi řekne, mi poradí, nech to být. A to bývala ta zpověď opatí v klášteřích východních. Každý večer zpovídal všecky pro Boha svatého, když se dostal do postele. No, když měl 150 nebo 200 mnichů. Ale to nebyla zpověď. To bylo něco, se přihodilo, ne, nic. Řekl, no, měl jsem dneska tenhle ten problém. Řekl, nech toho. No, víš, bylo by dobře, abys tohle to vyřešil, další ne. Teď to by bylo to, to byla ta rada, ptát se na radu duchovního otce, jestli je to dobré, nebo jestli je to zlé. A zajímavé je, že za všech časů vždycky bývaly veliké nářky. A víte jaký? Že velice málo z duchovních otců. Těžko je hledat. Těžko je hledat. A ti, co byli, tak ti to nechtěli dělat. Tak já už toho mám plný zuby poslouchat. Ne? A tak Evagrius došel na nápad. Nedalo by se udělat seznam všech špatných myšlenek. Všecko hloupé, co mě přijde do hlavy, nějak to sestavit. No říkal, no celé ne, ale aspoň takové kategorie. A udělal tuhle tu kategorii. Osmero zlých myšlenek. Obžerství, smilství, lakomství, hněv, smutek, lenost, ctižádost, pýcha. Neznáte to? No to je těch pověstných sedm hlavních hříchů, že? Sedm hlavních hříchů, jenom je to v opáceném postavu, oni začínají psychologicky, pícha nakonec, když to ten latinský seznam je dogmatický od vrchu, od píchy, kromě toho jsme jednu naše ztratili. Máme sedm a na východě je vždycky osm. No rozlišují ctižádost a píchu, jako dvě úplně odlišné věci. No ctižádost je, když se někdo něčím chlubí, co nemá žádnou cenu. Říkají to marná sláva. No tak když já se budu chlubit svými krásnými vlasy, tak všichni vědí, že to je marná sláva. Že nebo chlubit se nějakým, že krásně zpívá nebo něco. No to nemůže být nejtěžší hřích. Kdežto pýcha je chlubit se něčím, co má velkou cenu, ale co není moje, a to je milost Boží. Když někdo řekne, děkuji ti, pane Bože, že jsem daleko lepší než vy všichni ostatní. A říkají, to je základní a nejtěžší hřích. My jsme to spojili dohromady, tedy ne docela logicky, protože se tím nikdy mnoho nezabýval, ale ve skutečnosti musíme říct, tak vznikly naše morálky. Co je knížka morálky? Knížka morálky je seznam všeho, co může být zlý. A co v morálce není, všechno se smí dělat. No a teď právě tady je celá ta otázka, jestli ty záznamy jsou úplné. A kdy a jak. A právě proto tedy vždycky byla ta potřeba duchovního otce, zvláště v takových velmi nejasných a krajních případech a osobnosti a tak dále. Tedy těch osm zlých myšlenek, to bylo tedy, to se učili z paměti a to se rozbíralo a některé ty regule, to se jenom výklad těch osmi, také Kasián to má a jiný, výklad těch osmi, aby se to naučil, co tam patří. Že? No tak když mě přijde ráno
spasitelná myšlenka, co kdybych zůstal ještě v posteli. Aha, to je lenos. Hospodí Jisuse Kriste, pomiluj mě grešnovo a vyskočím ven. Tedy, aby se člověk učil tedy to dobro a zlo objektivně rozlišovat. Ale to objektivní nikdy úplně nevyjde, musí se tedy ten. A teď přišla ještě otázka, všech těch osm, kde je poslední základ? A všichni říkají, poslední základ je vlastní vůle. A potom se musí říct, znič vlastní vůli, až zničíš vlastní vůli, tak budeš zbaven tedy všech těch zlých myšlenek. Víte, že to zní ne zrovna sympaticky. Proto taky vždycky říkali, malevná matka se ptám, já jsem tady od toho, abych přelomila vaši vlastní vůli. Sestry nesmějí mít svou vlastní vůli, jenom před, jak to zní nesympaticky, ne? Říkají, to z toho vychováte takový typ sestry, se jí zeptají, ty hodná sestra, co říkáte na ten obraz? Vele, má matka říkala, že je pěkný. Tedy moderní člověk tohleto nechce vůbec slyšet. A přitom je zajímavé, že celá patristická idea, svatý Benedikt, mnich přišel do kláštera, aby zlomil vlastní vůli. A Doroteje říká, mezi námi a Bohem tam je vlastní vůle. A opat nemá žádnou jinou funkci, než zničit vlastní vůli. No a co z člověka zbude? Když přece dobrá vůle musí být. No to já jsem se tím dost zabýval. Dokonce na kongresu patristickým v Oxfordě jsem si vzal Doroteja z Gázy, který o tom velice mluví. A ten řecký výraz, který jsem rozložil, co to znamená. A tady je zase velikánské nedorozumění. Velikánské nedorozumění, čemu se říká vlastní vůle u otců a čemu my říkáme vlastní vůle. Dneska vlastní vůle to znamená něco chtět. Že? No ale to není vlastní vůle nejtěžší hřích. Co to je? No tak on víceméně má tuhle tu psychologii. Přijde myšlenka. Co kdybych se napil? Ne? Co kdybych se napil? No a vím docela dobře, že bych to neměl dělat. Ale já si vytáhnu okamžitě texty z Písma svatého a z regule, který mě dosvědčí, že to můžu dělat. Vždyť svatý Pavel píše Pavlovi, aby se taky ty a vždycky, když člověk ví, že se spletl a za každou cenu to chtět ospravedlnit něčím svatým. A Dorotej říká, to je velké nebezpečí mnichů. Protože fanatismus u mnichů vždycky byl. Obyčejný člověk, když už se napil, tak řekne, no jo, velebnej pane, no jsme lidi, no, co chcete dělat. Ne, nemá se pít, ale no, stalo se to. Když to duchovní lidi toto velice rádi ospravedlní. No, to není, to bylo to všechno a tak dále. A jakmile člověk začne ospravedlňovat svoje chyby, no tak pak už se to všechno sype. A tohleto ospravedlňování vědomého hříchu, tomu říkají vlastní vůle a samozřejmě ta se musí naprosto zničit. Protože to je konec jakékoliv askeze. Že? Ale to právě proto velké nedorozumění, že by, kdyby se řeklo, ty nesmíš nic chtět, no to s tím nemá nic společného. Právě člověk chce-li být, tak musí něco chtět, ale nesmí ospravedlňovat nic zlého. No tak co je duchovní boj proti hříchu? Boj proti hříchu, ten je vlastně boj proti zlým myšlenkám. A víte, že dneska to je hodně zanedbané. To je zajímavé, tolik zpovídání bylo a tolik všeho a tahle ta stránka toho boje proti myšlenkám, ta byla tak zanedbávaná, že lidé často ani nevědí, že něco takového existuje. No a jak se může pak zpovídat? Jak si může žít v klidu, když nedokáže rozlišit, co je? Ne. A proto tedy říká, a ve skutečnosti říká, je to velice jednoduché. Musí se to vzít s velkou legrací, ta sugestce. Čím legračněji se vezme, tak tím lepší. Když mě napadne, že jsem Napoleon, dokud se tomu směju, tak je to krásná věc. Když to vezmu vážně, tak mě doporučí psychiatra a stojí to moc peněz. Že
Zrovna tak, když mě napadne, že by se měl oženit, když v mým věku ještě to by taky šlo, no tak řeknu, no tak si to poznám do kalendáře, abych nezapomněl. No ale dneska jedeme dál, ne? A čím legračněji to vezmete, tak tím lépe. Protože když se člověk říká, ďábel chce, aby ho člověk bral vážně. Aby se střepal. Bože můj, co to takové, ne? Jednou jsem šel s nějakým vojákem italským. A šli jsme a na zdi tam byl takový plakát, samozřejmě nějaká slečna, velice lehoučko oblečená. No tak já jsem se na to nemohl dívat. No on se tak na to podíval a už kribe se a povídá, jaký musí být zima chudince. No vidíte, jak je to krásné. Zaplácne to vtipem a je pokoj. No tož mě napadne, že bych odstřelil svého představeného. No rozhodně, ale musím si ušetřit napřed nějaký peníze, takhle ne. Neberte věci vážně. A kdo se naučí tyhle ty věci vzat hodně lehoučko, no tak co? Co to je? Co to je, že mě něco špatného napadne? Co na tom? No, nedělej si z toho nic, časem toho bude víc. A co není nechtěné, a zkracoval ty naprosto neužitečné rozhovory. Protože z těch rozhovorů roste únava a z únavy rostou týmem. No, poněvadž jsem vás tak dlouho zdržel, tak vám ještě řeknu něco hloupého. Tedy nějaký chlapec se zpovídal pátru jezuitovi, který kázal k misie, že má tolik dobré vůle, ale podívejte se, když jdu okolo hospody, já nevím, jak se to stane a už jsou tam. A jak už jsou tam, no tak prosím vás, tak už to nejde. Načež tému řekl, podívej se, to není vůbec těžké. Ty vyjdeš z kostela, postavíš se před hospodu a řekneš, já jsem svobodný člověk. Já můžu jít dovnitř, já můžu jít dál. Jdeš dál a už to je. Je to tak jednoduchý? Je. Hned dneska to zkusíš. Tak šel, přišel, postavil se před hospodu a povedá, já jsem svobodný člověk, já můžu jít dovnitř, já můžu jít dál. Šel dál, jeden krok, dva kroky, tři kroky, a je první vítězství v mém životě, to musím oslavit. No tak, abyste nedělali boj proti zlým myšlenkám tímhle štylem, že? To je, poněvadž vykládají se příklady také odstrašující, že? Tak tenhle je odstrašující. Ale samo v sobě, říkali, neexistuje žádný jiný klid v duchovním životě než tenhle ten. Než naučit se tedy odpírat těm zlým myšlenkám. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. To, když jsme mluvili o tom, jak vzniká hřích, tak ke hercicích bývají vždycky velká rozjímání o tom, aby si člověk uvědomil, že hřích je největší zlo na světě. No dobře, já to nechci rozvádět, protože není na všecko čas. Ale musím jenom poznamenat, že právě moderní personalistická filozofie a teologie, ta se k tomu zase velice vrací. Protože je-li osoba jaksi hlavní zájem člověka, no hřích znamená rozklad osoby. Po vší stránce. Nejprve přerušení styku s Bohem, přerušení styku s lidmi, s celou přírodou a rozklad osoby. A jsou o tom tedy právě u moderních filozofů a psychologů velice krásné věci. A třeba ten ruský teolog Pavel Florenský má některé scény velice krásné, jak hřích člověka úplně rozloží. Ale spíš bychom to se zabývali tedy další otázkou. Jak se z hříchu dostat ven? A jeden biblický teolog to řekl tak jaksi vtipně a říkal, rozdíl mezi biblickou teologií a moralisty je tenhle. Moralisty pořád učí člověka, jak neupadnout do hříchu. Když to Bible ta učí pořád člověka, který je vždycky hříšný, jak se z něho dostat ven. Protože Bible předpokládá, že jsme hříšníci. Ne, že jsme lidi nevinní, kteří musí dávat pozor, aby neupadli. No samozřejmě, že jsou to dva aspekty, které se musí navzájem doplnit, ale jsou to skutečně takové zvláštní dva postoje. A tedy církev, která je svatá, protože zachraňuje hříšníky, vytahuje ven.
A je to něco nového, nebo to není něco nového? No tak jsem viděl nějakou antologii, kde byly ukázky ze světové literatury. A byly tam dokonce taky texty z Bible. A teď se řeklo, Bible jako literární útvar po lidské stránce. Je tam něco zvláštního, anebo je to jedna, lidsky řečeno, nebo je to lidsky řečeno jedna z literatur, která má mnoho společného s jinými a převzala z jiných a tak dále. Co byste na to řekli, moudří lidé? No tak se jednak objeví, že tam je velice mnoho podobného. Ale je tam jedna zajímavá věc. Bible nezná tragédii. Ve všech literaturách to roste vždycky a roste tragédie. A ta tragédie spočívá v tom, že když člověk udělá zlo, už mu nikdo nemůže pomoct. Víte, že řecká literatura, ty pověstné tragédie, Oidipus a jiné. Někdo se provinil proti světovému zákonu, ten zákon ho rozdrtí. Vyjde z toho očista, že ti následující se mohou poučit, ale co je ztraceného, je ztraceného. Zatímco v Biblii vždycky, když se něco stane, tak vstoupí Bůh do dějin. Po vyhnání z Rimu slíbení Mexiáše, po potopě slíbu nové smlouvy, po rozrubití chrámu, slib nového chrámu a tak dále, a tak dále. Vždycky Bůh vstoupí do dějin a chce to nějakým způsobem tedy napravit. No a tedy křesťané přišli v závěru, jak se říká, jako takový diptych. Největší neštěstí je hřích, ale všechny hříchy se dají napravit. A proč se dají napravit? No pojď, já jsem za ně zodpovědný, tak já se mohu obrátit a hřích je Boží urážka a Bůh může odpustit. Je-li Bůh světový zákon, no zákon nemůže odpustit. Tak tady jsou tedy ty, že se dá všechno napravit. Do jaké míry? No tak víme, že to odpovídá mentalitě normálních lidí. Ty říkají, všechno, co se pokazilo, napravit se dá. No tak jsem tedy rozbil hodinky, no tak se dají koupit jiné. Zlámal jsem si nohu, dneska chirurgové to tedy spraví. Pokazil jsem zkoušku, no udělám druhou. No a tak dál, a tak dál. Tedy optimisté říkají, že se dá napravit mnoho, pesimisté říkají, že se dá napravit málo, ale všichni říkají, že se všechno nějakým způsobem dá napravit. Nakolik? No tak říkají, no na nějakým způsobem, úplně ne. No tak jdeme tomu, jsem si zlámal nohu. Měl jsem jet na prázdniny, no tak dobře, tak jsem si poležel v nemocnici, bylo to, platila to pojišťovna, měl jsem se tam dobře, no ale prázdniny jsou ztracené. To už je maloplatný. To jsi neměl dělat. Když jsi chtěl dělat prázdniny, tak jsi neměl lámat nohu. Tedy to se nedá nic dělat. Je jedna francouzská povídka, která se jmenuje Náhrdelník. A tam je, to je víceméně historie takhle. Nějaká žena nějakého úředníka obyčejného se ráda pohybovala jako mezi v takovéto lepší společnosti a chtěla dělat parádu. A ten její muž byl pozvaný na nějakou recepci na ministerstvu. No ona za každou cenu chtěla jít s nějakým náhrdelníkem z perel. A neměla? No tak si vypůjčila od přítelkyně. No a tak tedy všechno to šlo krásně, tu dámu s tím náhrdelníkem všichni pozdravovali, všichni se jí představovali, byla nadšená, tak zpátky si vzali ještě dostavník, aby nemuseli pěšky, a přišla domů a náhrdelník byl ztracený. Buď se přetrhl, nebo jí ho někdo ukradl. No a co teď? No tak náhrdelník z perel, to stojí velké tedy ceny. No tak teď to začalo. On musel pracovat přes čas, ona se dala dokonce na pradlenu a zašívala v jiné věci. No a po letech potká tu přítelkyni. A ta se na ní podívá a povídá, chudák Marie, co se s tebou stalo, ty jsi tak zestárla. A tady teďka je tedy vyloží konec konců, co se stalo. Že museli koupit nový náhrdelník a že tedy museli pracovat léta letoucí, aby to splatili. A ta povídá, chudinko Marie, proč to neřekla, vždyť ten můj to byl falešný, to nebyly pravé perly. No tak tedy všecko se dá napravit,
Ty peníze se dají vrátit, ale život je ztracený. No tak teď, jak si máme představit nápravu ve zpovědi? Tak někdo tedy pil a byl ochlasta 50 let. Po 50 letech se obrátí a zbývá mu ještě 20 let života a to žije jak svatý Alois Gonzágy. Ne. No tak řekl, no tak tedy, no, že 50 let ztratil, ale 20 let stojí to za to. No, někomu se to nepovede v těch 50 letech, tak až v 60. No tak v 60, no tak ještě těch 10 let stojí za to. Dobře, ještě 10 let. Někomu se to nepodaří v 60, tak 65, až mu umřela žena, až ho děti vyhodili, tak teď začne pokání ve starobinci. No tak ještě těch 5 let, tedy bylo kajícího života. No a někaři tedy, no tak už jste na smrtelné posteli, tak dědečku, aspoň tu poslední hodinu obětujte Pánu Bohu a ten celý život starý to škrtneme a báž vás Pán Bůh stvořil, abyste aspoň tu hodinu, tedy, abyste aspoň tu hodinu žil. Je to tak? Máme si to tak představit, anebo ne? No tak parábolou by se to asi tak říkalo, říká se takový obraz. Představte si, že Maris má namalovat veliký obraz a zadělá to krajinku a teď mu to tam někdo polil něčím. No tak co se dá udělat? Ustřihne se a udělá se menší. No zas mu tam někdo něco tedy, děcka, no tak zase ustřihne. Pak zase zastříhne, no a řekne, no nakonec je to miniatura, měl to být velký obraz, je to miniatura, ale dobrý, prodáme aj miniaturu. Má se to tak představovat? Svatý Augustin je zásadně proti tomu. Je zásadně proti tomu, aby se takhle představoval pokání. To je typické pokání pohanské, které říká, že se nedá nic napravit, leda to, že se dá začít znova. Jak si to máme představit, tedy křesťanské pokání? No křesťanské pokání by se dalo si představit takhle. Ten Marius tedy maluje ten obraz, teď mu tam někdo nalil černou barvu na to. No tak on řekne, no, chtěl jsem udělat tady nějakou stráň s květinami, ale uděláme to jinak. Když už je tam černý, tak tam uděláme černý les a na druhé straně uděláme svítící slunko a tím kontrastem ten obraz ještě získá. Je to celý obraz, ale je jinak koncipovaný. No tak řekneme, svatý Alois je obraz Boží jako člověka, který v nevinnosti zůstal přesně nevinnosti až do smrti. Celý obraz Boží. Ale svatý Augustin je celý obraz Boží, protože je to kající hříšník. A ty hříchy patří k tomu obrazu Božímu. Takže se zachránil celý život. To pokání má, jako by se řeklo, zpětný dopad. A kdo to může udělat? No jenom Pán Bůh. A svatý Augustin má ten pěkný výrok. Kdyby mě Bůh dal moc stvořit nový svět, anebo odpustit hříchy, tak bych si zvolil to druhé. Protože to druhé je něco daleko většího. A víte, že Pán Kristus dal apoštolům moc odpouštět hříchy po vzkříšení z mrtvých. Protože to je skutečně vzkříšení z mrtvých. To je návrat do života něčeho, co zemřelo. A čteteli Dostojevského, tak Dostojevský tam má toho starce, bratřích Karamazových, z toho starce Zosimu. A ten tam má takové pěkné výroky. A tam je taky jedna pasáž, že říká, chlapci, nebojte se hříchu. Ne, neko, nebojte se hříchu, dělat hřích. Nebojte se, že jste zhřešili. Věříte-li v Pána Boha, tak ten hřích vám pomůže k něčemu dobrému. To je ovšem zázrak Boží. To je zázrak Boží. A proto kněži, kteří odpouštějí hříchy, to je něco překrásného. Don Cafasso, ten pověstný zpovědník z Turinu, ten říkal, myslím, že nejkrásnější věc, co si dovedu vůbec představit, že když sednu do zpovědnice. No, ne, že to je zase jenom jedna stránka. Ale je to překrásná věc, že církev může odpustit hříchy. A že může skutečně všecko napravit.
A teď, kdo je tedy ta církev? Tak tedy to může být jedině Bůh. A Bůh jako Kristus, vtělený Bůh, a to dal až úplně nakonec. Po všem tom, co ustanovil. Až ustanovil dokonce Eucharistii, tak až nakonec po vzkříšení dal apoštolům moc a církvi odpouštět hříchy. Teď otázka je, kdo je ta církev, která odpouští hříchy. Kdo je ta církev? My tak řekneme nospovědnice. Jenomže církev je na prvním místě Boží lid. Tedy první, kdo odpouští hříchy, to je každý křesťan, který odpouští bližnímu. A proto odpustit bližnímu, to je podle svatého Řehoře Niského Boží moc, které se člověk dopracuje, že jí tedy dělá to, co může dělat jenom Bůh. Říkám, no já mu odpustím, no když už to musí být. To z toho má větší užitek já než on. Protože když já někomu odpustím, tak tedy ve mně se projevuje Boží moc. A proto taky odpouštět hříchy, to se považovalo vždycky za tedy první křesťanskou povinnost. Já nevím, jestli se to ještě na Slovácku dělá, ale nad hrobem vždycky se říkalo, odpouštíte mu, odpouštíte mu, odpouštíte mu, odpouští mu, a už všetci plakali. No tak dobře, tak ty slzy, tedy ty zavlaží ten půdu a roste z toho, ale tedy to pěkné, že se tedy skutečně odpouští. A na to se dává velikánský důraz. Tak v Rumunsku jeden pověstný zakladatel řádu, ten vždycky na to dával pozor a dva mniši se jednou taky pohašteřili. A on neříká nic a když sloužili z mši, tak potom před očinášem se otočil a řekl, prosím, aby ti dva vyšli ven. No přece nemůžu dovolit, aby se tady takhle lhalo Pánu Bohu, odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme. No a v životě svatého Jana Almužníka, jehož ostatky nevím, jak se dostali do Bratislavy, ačkoliv to byl patriarcha alexandrijský, tak se vykládá, že nějaký člověk nechtěl druhému odpustit. No a tak on, když ho nemohl přijmout, tak začal přilouzit si svatou a když začal zpívat Otčenáš, tak dělal jako, že ztrácí paměť. Začal Otčenáš, jen si Otčenáš, jen si nebeského světce nepřijít království, zas mu to nějak nešlo. A tak zase po třetí začal a odpust nám. A ten už to nemohl vydržet a tak na něho zezadu křičel, zakřičel, jako i my odpouštíme našim viníkům. Načež ten se otočil na obotlíku a řekl mu, a děláš to? Tak je to velice názorné. Tedy odpustit bližnímu je skutečně velekněžská funkce každého křesťana. Každý křesťan to musí udělat, jako i my odpouštíme, tak se nám odpustí. A evangelium na to je velice přísné a všechna parábola o těch služebnicích a tak dále. Tedy to je ta první církev, která odpouští hříchy. No a protože to, co dělá každý věřící, tak církev to dělá svátostně a má svátost odpuštění hříchů. Svátost odpuštění hříchů. Spověď. Teď v moderní době pochopitelně je spousta diskusí o spovědi. A vůbec se tomu nedivíme. Proč? Protože žádná svátost v dějinách neprodělala tolik změn, jako právě svátost spovědi. Víme, že na začátku se spovídali hrozně málo. No proč? Protože se křtilo až na konci, že? Tak Hermas, to je poprvé položená otázka a ten se ptá, jestli se mají ještě odpustit někomu hříchy po křtu. No a tak konečně to vyřešil tak na nejvyš jednou. Víckrát už ne. No tak kdybyste se měli jenom jednou vyspovídat, tak by to nebylo tak těžké, že? Horší je, když to má být každý týden. Jak ten jeden říká seminarista, ta sobota, to musíme zametat, to se musím holit a ještě zpovídat. To je ten nešťastný den, ne? Tedy, tak
ta častá zpověď, kdy to začalo? No víme, že když byla veřejná a ti hříšníci se museli a dlouhé pokání, no tak to také nebylo. A byl to biskup, který seděl na trůně a měl žezlo. V římských bazilikách byla ještě taková hůlka, kde se po hlavě kleplo. Ne, to bylo na to. No to víte, naši vždycky mají nějaké zážitky, tak dva nepomucenští šli a jeden se ptá, nač je ta hůlka, ne? A on pohá, víš, tomu si můžeš dát odpustky. A vytáhl to a dávali si navzájem odpustky a pátr, co seděl tam zavnitř, najednou otevřel a vynadali. Ale je jeden z nejstarších obrazů neposkoněného početí ve Fiesole, Bůh Otec holý se dotýká hlavy Panny Marie. To všetci říkají pro Boha svatého, co to je. No rozhřešuje ji od všech hříchů, že to holí. No dneska se to naštěstí to holí nedělá, že holí odpouští hřích jenom táta v rodině ještě. Ale v kostele už se to nedělá, že ne. No ale tedy ta forma odpuštění hříchu je přece jenom různá na západě a na východě, že? Na západě je to forma soudu. To soud. Ten kněz tam sedí na soudné stolici. Je sice velice nepohodlná, no ale málo platný. Je to soudná stolice. A ten kajícník tam přijde jako obžalovaný. A on na sebe žaluje. Tak jsem byl 4x roztržitý při mši. 5x jsem mluvil špatně o otci rektorovi. 6x o spolubratrech, ne? A 7x jsem byl nevrlý. No tak teď on řekne, proti takovým předsevce musí se dát trest. A staré penitenciální kánony, ty měly na všecko tedy, jaký trest se dává, že? Nejkrásnější jsou ty staré ruské penitenciální kánony. Já jsem tomu ani nevěřil, co tam všecko je. Je tam například, když se mnich tak napil, že blíl při liturgii, tak je na 3 dny exkomunikovaný. Ale já jsem to nemohl přečíst, páč. To bylo staroslovenský aštebluet a já jsem tomu nerozuměl, co to je aštebluet, až pak jsem pochopil. No tož já. Tak to bylo všecko to bylo určeno. No dneska vlastně máme všude odpustky, trochu se to změní, a tak ten soudce na místě božím řekne, za takové hrozné přesunky se musíš pomodlit 3x očenáš a 3x zdravas. Tak tedy obžalovaný dostal trest, on si ten trest odpikal, no a teď umře. A před soudem božím ďábel žaluje. On pomlouvá 6x to rektora, 3x to a tak dál. A on řekne, no to já už jsem si odseděl, protože podle Cypriána Bůh netrestá hřích nikdy 2x. No a poprvé já už jsem byl potrestaný. Teď je to symbol soudu, že žalobce, rozsudek, trest a odpuštění. Tedy je to samé. Ve všech východních liturgiích je formula prozebné modlitby. Tam to není soud. Tam se kněz modlí, ať tento služebník boží, který je osvobozen od hříchu, kterých se dopustil. Když se sjednotili Ukrajinci s katolickou církví, tak tenkrát tomu dobře nevěřili, tenhle té formuly, a tak tam jí to, až museli zachovat ritus, tak jim tu formuly nechali a pak nakonec a já tě rozřešuju ve jménu Otce. Takže mají Ukrajinci dvojí rozřešení. Jedno už jistě bude platné. No ale dneska víme, že se uznávají obě dvě formule, že východní církve mají tu formuli odpuže modlitby za hříchy a my máme tu formuli rozřešení od hříchu. Raz grešaju, to je hříčka slovní, grech, a já tě raz grešaju, já tě tedy osvobozuji od toho hříchu. Tedy ta formule tedy je. Tak teď celá otázka je, kdy ta formule a kdy ta častá zpověď vznikla, jako zpověď.
pojačko dáme bez řídka, to byla velice část řídka. Ve středověku se zpovídali někteří každý den, o svaté Brigitě se říká, že se někdy zpovídala třikrát denně, ale k svatému přijímání chodili jenom třikrát do roka. To jenom tedy velice zřídka. Taky jsem viděl, že pravoslavné mnišky v tom sestry v Srbsku, jsem se jí ptal, jak často chodí k přijímání, třikrát do roka. Ale na přijímání se připravují celými exorciciemi a tak dále. No teď mi zajímavá změna, že když svatý Ignác začal propagovat každý týden svaté přijímání, tak ho zbyli holemi, že trest na Paříži, až to považovali za hereze. To tak často chodí k svatému přijímání. Od doby 5.10. se chodí každý den k svatému přijímání, ale v kodexu stálo, aby se alespoň jednou zpovídal. No tak víceméně jednou za týden. To zase někteří říkají, to je trošku moc. V Itálii, když jsem přišel, tak tam byli zvyk, nechtěli se zpovídat, když se nevyspovídal. No to bylo každý den ty babičky a pořád, jaké máte hříchy? No žádné, ale do přijímání. No tož není tak těžký hřích, že? Ale teď jsem byl teď naposledy v Rusku, tak jsem byl v Nižním Novgorodu a tam jsem viděl, že v katedrále bylo hrozně mnoho přijímání. No a povídám, chodí tak, no tady je to snadné, poněvadž tady je hodně kněží, poněvadž pravoslavně v Rusku také nedovolují k přijímání, jen když se vyspovídal. Bez povědi nedovolí. My máme teď úplně zase jiný zvyk. A teď to skočilo zase úplně na druhý extrém, říkají, a co pak se budete zpovídat? Teď to říkáte pořád to stejné, není to k ničemu. Choďte pravidelně k přijímání, teď za to je přijímání na odpuštění hříchu. A co tedy spojeném? No a teď jak tohle tu otázku řešit? Víte, že to je v různých zemích různě. Někde je to trošku skutečně škandalózní. Jsem byl u jedných sester v Americe, jsem tam dával letní školu, no tak pak jsem vyšel do kostela se podívat do zpovědnice, tam byly naloženy knížky. Tam už nikdo nechodil. No a někde se zase zpovídá dost a pravidelně a velmi dobře. No a jednoho jeho amerického kněze jsem se ptal, jestli do jejich kostela chodí hodně lidí. A on povedal, u nás jo, pojď, u nás se zpovídá. A lidi chodí k nám, pojď, u nás se zpovídá. Tam, kde se nespovídá, tak lidi nepřestávají chodit. Tedy otázka začíná být i teoreticky velmi vážná, že? A víme, že svatý otec povolá jednu synodu zvláštní o té otázce zpovědi, jestli se má hodně zpovídat. A někteří páni biskupy se tomu hodně vyhnuli a dělali dlouhé řeči o nebezpečí atomové bomby, aby nemuseli říct kněžím běž do zpovědnice, protože nechtějí, utíkají jak mohou. A druzí zase říkali, no to je úplný, tak jak se k tomu máme postavit? Tak abych řekl jednu věc, tak jsem kdysi dával exercicie řeckým kněžím katolickým na ostrově Týnos. A tam jich nebylo mnoho, ale půlka jich bylo, tak řekneme, těch starších, když se řekneme starodávných, kteří tedy, jak si říkali, pravidelně a hlavně v takovém kraji, kde je katoliku málo, tedy hodně zdůrazňovali tu častou a pravidelnou zpověď. Ti mladí zase přišli ze studia, buchli odkud a taky z Říma, a ti říkali, to je všecko, to je nesmysl, zpověď sice je, ale nesmí to být tak často a nesmíme. No a tak jak jsme dělali taky takový dialog, tak já jsem si vzal dva papírky. Ještě tady mám, jeden je ze žloutlý a druhý je bílý. No, jaký jsem měl. A povídám, tak napíšeme napřed důvody, které jsou pro častou svatou zpověď. A potom napíšeme na druhý papírek důvody, které jsou proti časté svaté zpovědi. Tak vidíte, co z toho vylezlo. Tak napadne důvody pro. No tak jsem si napsal, pravidelná kontrola sebe je cesta k dokonalosti. A tak to bývalo v těch všech tradičních knížkách pro seminaristy.
Pátr Lindvorský a Líper říkal, milý se Bohuslavče, jestli se nebudeš pravidelně u svého pravidelného spovědník povídat, tak ztratíš jakou kontrolu na sebe. Druhý důvod, je to spověď devocionální, to znamená nepovinná. Povinná spověď je, jenom když mám těžký hřích, a je těch těžkých hříchů mnoho, no morálka jich má vidí mnoho, ale to je materia, že kardinál Bio říká, že snad jednou v životě se může člověk dopustit těžkého hříchu. Odkud to vzal, já nevím, je to jeho mínění. Zkrátka je to velmi těžké říci, kdy tedy je skutečně těžký hřích, no a to taky každý ví, o tom není nejmenší pochybnosti, no tak ta povinná spověď, ta je zřídka. Ale devocionálně říkají, to je dobrovolné ponížení a to Pán Bůh velice tedy oceňuje. To je velké posvěcení, když se člověk podníží. Dobře, třetí důvod. Je to satisfakce za druhé, co se nespovídají. Jako je smírné svaté přijímání, tak může být také smírná svatá spověď za lidi, kteří hřeší a nespovídají se. A čtvrtý důvod, když je to svátost, a každá svátost je velké rozmnožení posvěcující milosti, tak proč bych, když můžu jít k svátosti, proč bych nešel? Čtyři důvody. Výborně. Tak teď vezmeme druhý papír. A ten druhý papír napíšeme, jaké důvody jsou proti. No tak to byli ti mladší. Na ti mladší říkají, když se člověk často zpovídá, tak je to všecko zvykové a je to špatná příprava. Dalo by se to už jednou natačit na pásek a vždycky si to pustit k tomu zpovědníkovi. Je to vždycky stejné, tak už bych to mohl jenom stlačit a tam by se to všecko vždycky řeklo. Jenom by se tam náhodou nějak by se to pozměnilo, ale jinak je to vždycky stejné. Za druhé říkají tohleto neštěstí, že to odrazovalo od svatého přijímání. Lidi nechtěli chodit k svatému přijímání, protože říkali, já se mám jít zpovídat a já jsem co já. A pak málo lidí chodívávalo k svatému přijímání. Třetí důvod. Budí to dojem, že neexistuje žádný jiný způsob odpuštění hříchu. A to je úplně proti katechismu. Protože čím se odpouštějí hříchy? Odmáme pokáním, v širokém slova smyslu, každým dobrým skutkem, modlitbou, svatým přijímáním. A lidi mají dojem, že to všecko je na něco jiného, když to na odpuštění hříchu je jenom zpověď. A to není pravda. A čtvrtý důvod, to byli liturgisti a říkali, ten ritus, co my máme, to symbol soudu, to byl ritus na usmiřování odpadlíků. Když tedy ti odpadl někdo za pronásledování od církve, no tak aby usmířeli, tak ten biskup seděl na trůnu a byly ty žaloby a tohle. Nač to užívat pro babičku, která byla roztržitá při růženci. Tak, teď jsme na tom. 4 a 4. Máte ještě nějaké důvody pro nebo proti, tak mě to řekněte, já to tam připíši. Tak teď budeme hlasovat, anebo nebudeme hlasovat. Budeme pro, nebo budeme proti. No tak na to teď ne, to není, to o takových věcech se nedá hlasovat. Rozhodně je potřeba si všimnout historie, kdy vznikla častá zpověď. Tak když víme, že za starých dob nebyla, kdy je tak doba, kdy se začínají zpovídat častěji? A pokud moje vědomosti sahají patristické, tak je to hlavně 6. století v Palestině. A 6. století v těch palestinských klášteřích, tam byli ti duchovní otcové pověstní. Říkalo se jim proroci. Duchovnímu otci se říkalo prorok, podle nás mluví na místě Božím. A tomu se chodili často svěřovat s problémy duchovního života. Tedy častá zpověď se vyvinula z duchovního vedení. A proto také se říká, že za starých časů jsou známky, že zpovídali nekněží. Dokonce jeden kanonista syrský 12. století říká, tolik mnichů, kteří nejsou kněžima, zpovídají a kněži, kteří jsou kněži, nespovídají.
ale to je nedorozumění. To bylo duchovní vedení, že? Duchovní vedení. A to duchovní vedení končilo modlitbou za odpuštění hříchu. Svatý Jan Chryzostom říká, která modlitba je jistě vyslyšená. No jistě je vyslyšená modlitba, která je podle vůle Boží. A Pán Bůh jistě chce odpustit hříchy. Tedy jestli se pomodlíme modlitbu kající, to je ta nejsilnější a nejkrásnější modlitba, jaká může být. A proto to je velice důležité, jsou měli ty kající na začátku, to confiteor a ty skutky, ne? To není, že to není nic. To je velice krásná věc. Modlitba za odpuštění hříchu je velice důležitá. Teď ovšem si byli vědomi, že modlitba kněžská, svátostná je daleko silnější. A tak se stávalo, že byl jeden duchovní otec a pak šiboval ty lidi ještě ke zpovědníkovi, který už jenom rozřešoval. Ne? Svatý Bazil má dokonce pravidlo, které by dneska všechny sestry poděsilo. Jestli se mají zpovídat přímo knězi, anebo ne. A on říká, lepší je, když to řeknou vredné matce představené a ona sama pak už uzná, co je potřeba říci knězi. No, dneska by to žádná sestra takovouhle reguli nepřijala. Že? No, ale víme, že z toho byla vždycky potíž, tak jednak se vyznává a jednak tedy mluví a odoklně a potom tedy ten kněz tedy velice rychlo. Jsem to viděl v Řecku, skutečně to šlo rychlo. Velice rychlo. No, to nebylo také řešení. Zajímavé je, že v Rusku, když byli ti pověstní starci, ty duchovní věci, jakmile za ním chodili lidé, tak ho hned vysvětlili na kněze a tím je to vyřešeno. A víte, že se to stalo i v Římě, poněvadž tam byl ten frater Gino, ten stigmatizovaný, že pověstný ještě žije, no a on byl obyčejný frater. A když za ním začali chodit lidi, no tak vikariát nevěděl, co dělat, tak ho vysvětlil na kněze a tím je pokoj. Ne, tedy jisté je, že častá svatá zpověď začala s duchovním vedením. A krize zpovědi je, když se stává čistě mechanickou mašinou na odpuštění hříchů. Tak jisté je, že je potřeba oživit zpověď, aby byla skutečně rozmluvou o duchovním životě. A tam, kde se to dělá, tak to je skutečně velice krásné. Tak já vím, že třeba v Brixenu, v severní Itálii, že je jeden starý kanovník, který tam má v té zpovědnice si udělat celou světničku. Má tam knihovničku, má tam stoleček a má tam topení pod nohama, poněvadž tam je pochopitelně zima, ale on tam sedí celý Boží den. To byste nevěřili, odkud až chodí lidé k němu, pač vědí, že ho tam najdou a že si s ním mohou v klidu bez velikého spěchu. Honem, já už musím sloužit všu. Ne? Tedy, že si s ním mohou pohovořit o různých věcech. To je prakticky tam celý Boží den. Je to krásné. A nebo se nám říká, že mám ty tři přátele, jsem tak trošku jejich zakladatel, jmenují se Prateri Contemplativi, ti se věnují duchovnímu vedení. Už víc nemohou. Říká každý, já už mám takových 50 osob a to jsou lidé, kteří jezdí zdaleka. Třeba vím, že tam jezdí primář nemocnice z Janova a to lidé buchují odkud, kteří skutečně chtějí mluvit o duchovním životě. Nejenom tak, třikrát jsem to. Tedy je skutečně otázka dnešní doby, aby se pověď stala skutečně za lidskou svátostí. No ale to jsou problémy pastorální, které budete řešit na pastorálních schůzích a jiných věcech a tak dál. Ale teď jak to udělat v semináři? Tak pochopitelně, na to jsou různé metody, že? Na to jsou různé metody. Tak já tedy nemohu všecky, a každá je jiná a jiná, ale já jsem doporučoval seminaristům jednu věc. Když jdeš ke zpovědi týdenní, nespituj zbytečně svědomí, protože bys potom byl ještě rád, že jsi dopustil nějakého hříchu, aspoň se mám z čeho zpovídat, že? Protože to je pořád stejné. Ale vezmi si knížku, třeba takový starý Rodrigues, a přečti si kapitolu o pokoře. A teď, no tak řeknu, dneska bych se chtěl zpovídat z chyb proti pokoře. Tak za prvé tohle, za druhé tohle. Když jsem to četl, tak to vidím, že?
tohleto. A ostatní zahanuj. To ostatní je materie naprosto svobodná, že? Já to mohu říct a nemusím říct. V devociální zpovědi já jsem povinen říct jenom těžké hříchy a nejsem povinen nic jiného říkat, než tedy určitá materie. Tak zase ze pokoře. Výborně. Příští týden si přečtu o poslušnosti. Jej, to už bych se mohl zpovídat půl hodiny. To už toho tam je hromadu. Pak si přečtu o bratrské lásce příští dne. Takže každá ta zpověď se stává něčím úplně takovou malou duchovní obnovou. A není to pořád stále v opakování a netrápím zbytečně hlavu, jestli jsem byl 3x nebo 4x roztržitý, anebo jestli jsem tedy víc jedl nebo méně jedl a takové neužitečné věci. To je jeden způsob. Druhý způsob zase bývá, zase mě říká jeden duchovní otezika, já vždycky, když přijde někdo seminarista ke zpovědi, tak řeknu, tak co jsi tenhle týden četl? No a teď z toho, co jsi četl, co by se z toho dalo uskutečnit a co vlastně neuskutečňuješ? A tak dál. Víte, nesmíme se bát, že zpověď je skutečný rozhovor, nemusí být dlouhý. To neznamená, pravé rozhovory nejsou dlouhé kecání. Když člověk neví, co říct, tak to trvá půl hodiny. Ale když ví, co chce říct, tak to jde rychle. Tak se to neprodlužuje a stává se to něčím lidským. A já myslím, že zpověď se skutečně musí stát něčím lidským zase. Protože lidské vztahy, to je ten dialog v církvi, a tohle to je dialog svátostný. Docela klidný dialog. Samozřejmě některým je to těžké, no to je podle také jsou různé národy a různé mentality. No dobře, Italové těm to nedělá vůbec žádné potíže. Já si pamatuju, když jsem přišel poprvé zpovídat do nemocnice a takhle nahnu a on křičel na celý kolo a tam v plná nemocnice lidi a pan proboha svatýho byte stíchat trošku potišej, ale oni znají moje hříchy, oni by to mohli říct místo mě. ti potíže nemají, že? Kde ve Švédsku zase kdo si říká, když už mají někdo ke zpovědi, tak se musí pořádně na to napít, jinak by se neodvážil, protože jsou lidé uzavření a jsou lidé a právě tadyhle nemůže být žádná všeobecná pravidlo. Tady je otázka schopnosti, jak toho kajitníka, tak toho zpovědníka, nakolik je dialogu schopen a nakolik jsou žensky, které by zase dialogovali půl hodiny, že jakoby nic, tak to se už musí honem zkracovat. Jak ten jeden říká, když mu tedy půl hodiny zpovídala, no tak za pokání se pomodlete za svoje hříchy, zdravá s Maria, protože těch bylo málo, a za ty hříchy vašeho muže, který bylo mnoho, aspoň jeden růženec. No já, tak to už tedy je zase, to jsou ty různé defekty, ne? Ale jisté je, že musíme dneska obnovit tu svátost, aby se stala živou. Protože to suché vypočítávání 3x, 2x, 5x, 6x, ne, to bylo. No v Holandsku jsem spolával děti, to bylo tenkrát, to měli všechno na kolikrát, všechno. 3x jsem si hrál z obrázky v kancionáru. Neříká tady. No a pak mi jeden kluk řekl, mám to 4 hříchy aktuální a 3 dědičné. No jo. Tak to zase, ale dál už zarytě mlčel, už to nedokážu vysvětlit. No ne, to je jasné, tam jsou ty... A právě proto je potřeba také, aby děti se naučili už od mládí, i už ty toho formuly pochopitelně dí, protože později mu to jde těžko, že? To je těžko na stará léta, tedy to ze sebe nějak tak tedy. Tak když jste v semináři, hledajte to tedy nějakým způsobem oživit, protože to je skutečně vážná věc pro pozdější celý duchovní a farní život a pro svůj vlastní život, aby to nebylo člověkovi ta nepříjemná sobota s tím holením a zametáním, protože skutečně je to nepříjemné říkat 3x, 4x, 5x sem a už mi dejte rozřešení, ať už pádím, ať už o tom ne. No teď ještě už to utíká. No tak tedy ještě poslední věc. Ta neustále pokání těch mnichů starých. Stále a stále plakali nad hříchy. No tak co to je?
když čteme, že tedy pořád celý život oplakávali své hříchy. Když stanu, vzpomenu si na svůj hřích, když druhé rám vzpomínám na své hříchy a stále plakat nad hříchy. A když to čteme, tak je nám z toho zle. Co byste na to řekli? Je to správné nebo ne? No tak tady je zase velké nedorozumění. Velké nedorozumění, páč plakat a plakat je dvojí rozdíl, ne? Dvojí rozdíl. Oni věřili, že každý hřích je okamžitě odpuštěný. Jakmile se řekneš, pane, smiluj se, tak musíš věřit, že tedy je hřích odpuštěný. Jeden skrupulant pořád a pořád nechtěl, tedy já nevím, tak tam budeme spolu recitovat, věřím Boha. No tak dobře, věřím, no samozřejmě, Ježíše Krista, věřím, no tak jsme pravděpodobně, no věřím, tak dač to všecko. Věříš v hříchu odpuštění? To je článek víry. Tady se nesmí dělat ze zbožnosti, já nevím, jestli mě Pán Bůh odpustil. To je skutečně proti víře. Tedy věřit v hříchu odpuštění, to musím věřit. Tak načeště plakat a vyvolávat hříchy. Ale to nebylo. V řecku většině jsou dvě slova. Odpuštění hřích, obráceně metanoia, a tomu se říkalo pentos. To znamená, to jsou slzy vděčnosti, že Pán Bůh mě všecko odpouští. To říkají, není větší radost než tenhle ten pláč. Tedy to nemá vůbec nic společného s pochybnostmi anebo s zadosučiněním a tak dále. To jsou čistě slzy vděčnosti. A když chcete nějaký příklad, tak říkám, taky se může někdy dát nějaký dojemný příklad. Jedna Češka v Německu mě vypravovala, tak utekla s mužem a tedy on si našel práci a šlo to. A najednou on se zabásil do nějaké Němky a utekl. A ona zůstala sama. No tak říkala, bylo to smutné, no ale nakonec jsem si našla práci a celkem to šlo a dokonce jsem si našla byt a všecko to šlo. A už tedy jsem si na to zvykla. A teď jdu jednou po ulici, po chodníku a najednou se dívám a vidím špinavého, zamazaného mýho muže. A on když mě viděl, tak chtěl utíct, jenom už neměl čas. Už to bylo. A tak už stáli proti sobě. No a on, já jsem se na něho dívala a najednou to do mě vělo a já povám, ty vrať se. Nehnul se. Tak jsem ho vzala do ruky a dovedla jsem ho k sobě, prvně samozřejmě do koupelny, aby se umyl, aby se do pořádku, našla jsem ještě nějaké ty jeho staré prádlo, tak se očistil a teď je tam u ní a ona říká, já jsem nejšťastnější žena na světě, plač, on když mě vidí, pořád plače. No a víte, tohle je ten pláč těch mnichů, že to není pláč, že se báli, že jim Pán Bůh neodpustil, ale to je ten pláč, že Pán Bůh je tak dobrý, že mu být naprosto jist, že všecko odpouští. A proto je to radostné poselství, že radostné poselství odpuštění hříchu. A je to odpuštění hříchu při modlitbě, přitom a je také svátostné. No já říkám, to svátostné, toho si musíme začít vážit a musíme se to naučit. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.